Yeah. Voilà. Ah, good. Good girl. Good girl. Okay. Voilà. Voilà. Sit it. Down. Down. Buddha, sit. Good. Good. Okay. What? What? Here. Buddha. Good girl. Good girl. Good. Good. Našu půl slova povídat. No, to ta pán... ona ještě nezaštěkla, nezavrčala nic. Pojď zpátky. Chci pohled. No, tak ji ručičku hlídaj na hlavičku. Jinaky. Ještě ho pohlaď. A on si to vyžaduje. A ty se k ní čubni. Že kdybychom neměli Janušku, tak ubereme. Ivo pohľadil. Bona sa volá. Bona. Bona. Potrne ruku a buď sa Ты садишь, а жену хвалят, ты? Ты садишь.